Chcete bydlet u lesa na klidném místě a přitom v Praze? Pokud ano, věnujte mě ještě minutku. Jmenuji se Dorina Šebíková a jsem realitní makléřkou Remax Alpha. A mám pro vás 2+1 v družstevním vlastnictví. Zde u Ďáblického háje na Praze 8. Co je báječný je, že 4% daně z nabytí díky tomu, že byty družstevní ušetříte. Ale co je ještě lepší, je to, že ho lze financovat hypotečním úvěrem, protože ho lze použít jako zástavu. Ještě letos se může převést do osobního vlastnictví. Pojďte se mnou na ně podívat. Uspořená 4% za daň z nabytí můžete investovat do úprav tohoto bytu. A jestli se chcete do toho budování pustit, tak mi neváhejte zavolat. Velice ráda vám byt ukážu.